Jenom ty vybíháš. Já si myslím. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A pojďme, makej, makej, makej. To je ono, a pojď, Míšo, perfektní, pojďme. A pojď, makej. Pojďme, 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 výborně. Pojď, zaber. Zaber, zaber, zaber. Až do konce, výborně. Pojďme, pojďme, pojďme. A pojď, pojď, Míšo, val. Ne. Zaber, zaber, Míšo, pojďme, pojďme. To je ono, Juli, výborně. K sobě, k sobě. Pojďme. Pojď, Luky, výborně. Pojďme, Luky, soustřed se na to. To je ono. Výborně, bezva, pojďme, pojďme.
Soustřed se na hadicu, pojď, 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 pojď. Pojď, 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 to je ono. Pojďme, ještě, ještě, ještě kusek, pojďme. Tak, výborně, máš to a pojď, zaber. Výborně. A pojď, Luky, pojď, pojď, pojď. Zaber, Luky, zaber, to je ono. Výborně, pojďme, pojďme, pojďme. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 to je ono. Pojďme, pojďme. Pojďme, vydrž ještě kusek. Pojď, pojď, pojď. Pojď, a máš to. A makej, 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 to je ono.